it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. They say that I'm supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. Tak musím říct, že jsem překvapený. I jako ty výhry, ty góly, ani se mi o tom nezdálo takhle, že bych mohl dát dva góly za sebou, ale jsem za to hned strašně rád a doufám, že to takhle bude pokračovat. Hazel výborně napracoval. Radek Walter. Vystřel! Ano! Krásná střela, gól! Už je tam! Koháku! Koháku! Horste! Jarda Zdrahalé! Jarda Zdrahalé! Celá zamlává! Kluci, to je nádhera!